Mrtvý brouk španělskému básníku Adolfu Janos i Alcarasovi Místokrál Markýz de Castelfuerte dorazil do Peru roku 1724, předcházen pověstí nesmlouvavého bavsteklého člověka. Na zítří poté, co usadil se v paláci, vyhledal její velmi zděšený kapitán stráže a sdělil mu, že na hlavní bránu někdo vyvěsil nápis, jež je vyveden velikými literami a uráží jeho excelenci. Markýs se pousmál a následován důstojníkem vykročil přesvědčit se o tom nadsti utrhání. A v skutku, na vratech z hlavního náměstí stálo psáno. Zde se krotí lvové. Místokrál si zavolal písaře a pravil mu. Dejte pod to napsat stejně velkým písmem, krotí se jen lvíčata. A nařídil, aby nápisy zůstaly na bráně tři dny. A běžely týdny i měsíce. A nebylo příliš znát autoritu pana Markíze. Věnoval čas studiu zvyklostí a potřeb lidu a návštěvám dobré koloniální společnosti. Neznamená to, že ztrácel čas neboť než se vrhl do vlády, chtěl důkladně poznat zemi, jejich zpráva mu byla svěřena. Jako by chtěla jeho excelence říci. Nejsem já z dědiny této, domov můj je Barky Simento. Nezačneli si žádný se mnou, ani já s žádným. A je to. Mínění, již kdy kdysi předcházelo, začínalo se jevit jako pustý výmysl, a pomalu se mezi lidmi šeptalo, že místo král není než trouba, kterého lze bez obav nedbat a pomlouvat. Slavný soud usnesl se na nesmyslu. Markýs Armedárys na to. Nechť je vykonán, ani muk a pšt. Richtář sužoval občany bezprávím. Jeho excelence odpovídá. Amen, amenoucí. Lidé v kutně stropili nepřístojnost. Od toho je pán Bůh, brblal Markýs. Tento vladař si nechtěl ničím pálit prsty a s nikým zapřádat spor. Lid ho začal brát za hňupa duší i tělem, přičemž názor to byl tak rozšířený, že se na vratech objevil nový hanopis. Tento beran netrká. Pán z Castel Fuerte se zase usmál a jako prvně nechal i tentokrát přičinit odpověď. Až přijde čas, Trkne. A že zatrkal, jako když luskne prstem, nechal pověsit 80 rabiátů v kočabamě a skopím v ruce, jak ho vlivně výdali, pozabíjet před očima gardy bratry od svatého Františka. Byl na nože s klérem, soudci i radními a povídá se, že i samé svaté inkvizici pěkně vyrážel dech. Nicméně, střídali se ty krutosti místokrále z Castelfuerte s obdobími klidu. Když odhalil jakési pikle správce královských financí, dělal, že nic a provinilec vyvázl bez trestu. Pisálkové tedy vyvěsili ceduly, na níž stálo. Kokrhel dospíval, je hluché ucho. To bude tím, že má v hrdle sucho. Ovšem jeho excelence jako obvykle nechtěla nechat paskvil bez odpovědi a tak dala níže připsat. Jen žádné strachy, zaspívá zas až přejde některým po zádech mráz. A já se prověřovat účty a šťourat se v počínání těch, kdož zacházejí s penězi. A poslal do vězení všechny, na jejich šrukou shledal špínu. Platí nakonec, že nebylo v Peru místo krále přísnějšího na spravedlnost a důslednějšího, ale ani nesmlouvavějšího a obávanějšího, než byl ten, který zpočátku dělal mrtvého brouka jeho věhlas i strach, jež dokázal budit, vykresluje z úplna tato decima, v limě dobře známá, jejímž autorem je prý jeden bratr Augustinián. Třeba zvyhnán je spod kříže. Jako kacíř oblečený, nestydí se zlořečený, arci hřišník hroší kůže, rohatý však za to může. Skotle vyňal jeho duši, háv beránčí prýmu sluší, přitom je to rouchol ví, však tiše, toť se ví. Také stěny mají uši.